Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a nep. i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o dezinformacích a pravdě o Nord Streamu. Poté o tom, že někteří piráti chtějí omezit prodej alkoholu například po 22. hodině, o politicky korektní olympiádě, která proběhla v Paříži, a na konci opět klasické rubriky. Aktualita z posledních dnů o výbuchu a poškození Nord Streamu. Kdo ho vlastně zničil? Kdo zničil ten plynovod? úplně krásný příběh vývoje dezinformace, proměna v pravdu a opačně. Jdeme rychle na to. Tak. Na počátku samozřejmě zatím byly samotní Rusové. Tady vám kolem, vedle mě budou naskakovat jednotlivé zprávy, dva roky staré. Tady první příklad poškození plynovodu Nord Stream v Balckém moři způsobily úmyslné útoky. Domnívají se evropští politici i Evropská unie. Zatím není jasné, co výbuchy způsobilo, incident však bude důkladně vyšetřen. Všechno ukazuje na to, že plynovody Nord Stream 1 a 2 byly zničeny sabotáží a že to provedli sami Rusové, říká pro deník Martin Jirůšek z katedry mezinárodních vztahů Evropských studií Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity. Druhý příklad tady, manipulátoři CZ. Pro kremlští aktivisté a další dezinformátoři se snaží dokázat, že za sabotáží plynovodu Nord Stream stojí západ, po případě Ukrajina nejrůznějšími způsoby. Rozšířila se také zpráva, podle které hlavní vyšetřovatel výbuchu na Nord Stream náhle zemřel ve svém domě. Má se jmenovat Erik Olsen. Problém je, že Erik Olsen nevyšetřuje výbuchy a je naživu. Tak, a jdeme dál. Tady už jsou to články, v tom v tom případě ze seznam zpráv, u poničeného Nord Streamu se pohybovaly ruské lodě, hlásí tajné služby. Takže náznak, že to byly rusové. Na podmořské sabotáže má Rusko celou flotilu. Evropa ani neví, co jí hrozí. Další článek. No a tady opět Martin Jirůšek, jako zelení mužíci na Krymu plynovody zničili Rusové, říká expert Jirůšek. Americká stopa je nesmysl. Všechno ukazuje na to, že plynovody Nord Stream 1 a 2 byly zničeny sabotáží, až to provedli Rusové. Tak. No, kdo je? Mimochodem Martin Jirůšek. Tady zase mám pro vás, tady máte jeho fotku. Je to spolupracovník Institutu Petra Fiali Pravý Břeh. Takže spolupracuje s Petrem Fialou, s premiérem. No, a jak se to postupně vyvíjelo? Takže tohle to vlastně byl ten narrativ, jak se říká. Udělali si to sami Rusové, kdo říkal něco jiného, já jsem to tady citoval, tak šířil ruský narrativ nebo dezinformace. Tak, teď jsme se ale posunuli. Jsme o rok později. Bez vědomí Zelenského poškození Nord Streamu podle médií řídil ukrajinský důstojník. Klonské poškození německo-ruských plynovodů koordinoval velitel ukrajinských speciálních sil. Napsali to v sobotu s odvoláním na anonymní zdroje na Ukrajině i jinde v Evropě americký denník The Washington Post a německý magazín Der Spiegel. Takže jsme se posunuli k tomu, že zatím možná Ukrajina bude. Střih, jsme už v současné době, kdy Němci vydali zatykač na Ukrajince. To je tohle, to je aktuální článek, tady Echo 24 nejprve. Za výbuchem Nord Streamu stály ukrajinčtí potapěči. Německo vydalo mezinárodní zatykač. Podle německého deníku Bild byl vydán mezinárodní zatýkač na Ukrajince, který údajně žije v Polsku a měl se zúčastnit útoku na podmorské potrubí. Podezřelý je instruktor potápění Volodymyr Z a polským vyšetřovatelům se ho zatím nepodařilo dopadnout. Tady hned pod tím další článek. Ten je z hospodářských novin. Plynovod Nord Stream poničili Ukrajinci. Zelenský plán nejprve schválil, pak se ho neúspěšně snažil zastavit a vlastně zase popis té situace. Tak. Takže vidíte, jak jsme se najednou posunuli z toho, že zatím stojí Rusové, potom možná Ukrajinci, ale prezident Zelenský o tom nevěděl. Teďka, že o tom věděl, nestačil to zablokovat. To máte konec konců znovu tady ty print Zelenský, Ukrajina Nord Stream neponičila. Takové zprávy nahrávají Rusku. To bylo ještě v březnu 2023. Teďka srpen 2024, jak jsem četl, plynovod Nord Stream poničili. Ukrajinci Zelenský plán schválil, pak se ho neúspěšně snažil zastavit. No, a tady Tomáš Bela vlastně popisuje, jak to celé bylo. Je to údajně neuvěřitelný příběh toho zničení Nord Streamu. Plán vymyslelo údajně pár ukrajinských vojáků, na nějaké chlastačce, kdy oslavovali první odražený útok Ruska v roce 2022. Armáda neměla peníze, tak to celé zaplatil soukromý podnikatel a dohled měl zálužný. Spekuloval se o nějakých sofistikovaných ponorkách, to prý není pravda, že si lidi si prostě pronajalo jachtu, jak tady on popisuje, dopavili se na místo, ponořili, umístili výbušniny, stálo to celé údajně 300 tisíc dolarů. O plánu věděla holandská rozvědka, která informovala CIA, ta informovala prezidenta Bidena, ten volal Zelenskému, aby plán zastavil. Zelenský rozkázal záložnému zastavit sabotáž, ale záložný rozkaz ignoroval. Němci pachatele skoro chytili, ale úspěšně to zase odsabotovali prý Poláci, kteří ztratili kamerové záznamy z přístavu a ignorovali německý zatykač. A umožnili Ukrajincům se vrátit z Polska na Ukrajinu. Tak. Takže takhle to tady probíhalo. To je jakoby krásně vidět, jak podobně jak u covidu. Jo? Rozdíl mezi dezinformací a pravdou je rok. V tom případě dva roky. No, nicméně, když se o tom teďka psalo na sociálních sítích, tak někteří to vlastně budou popírat i nadále. Tady máte příklad N. Vojta. Zaprvé nevěřím Echo24, důvod ve vlákně. No tak oni to psali média po celém světě. Že to píší jiná média, neznamená, že je to pravda. Vidíte, už budete popírat i to, co napíše kdokoliv. Ani zatykač nepotvrzuje vinu, tak to je mi novinka. Kdyby to bylo opačně, tak už ten první bod neplatí. Pro média to je solo kapr, opakovaný některými politiky. Za páté, všichni by s obviněním měli počkat na rozsudek soudu. Takže už všech těch věcí budeme čekat na rozsudek soudu. No tak v tom případě všechny ty nálepky, které tady schytáváme, jsme měli teda schytat že je někdo nácek nebo fašista, nebo že opakuje ruský narrativ, až teprve, když to konstatuje soud, jo, tuhle s optikou. Iluze o Rusku nemám. Tak, takže takhle vidíte, jak se nám to pohybuje. A já se k tomu Nordstreamu, jo, a k tomu honění té pravdy a přeměnu na dezinformace opačně, ještě v několika rubrikách dneska vrátím, protože to mám zase propojené. Druhé téma. Omezování prodeje alkoholu po 22. hodině a deficit diskuse demokratické, takhle bych to nazval. Už bez urážek se nedá a bez urážek a nálepkování se fakt jako nedá bavit vůbec o ničem. Jo? Že to bylo předtím o tom tématu Nord Stream. To bych jako jakž takž pochopil, byť s tím nesouhlasím bytostně, protože jde o nějakou bezpečnost a člověk může tady vyvolat nějaký strach a tak dále, a tak dále. Ale bavit se o tom, jestli se má nebo nemá omezit prodej alkoholu, aniž by člověk nebyl urážen, to je úplně neuvěřitelný. Příklad tady. Marian Hajduch napsal, Omezení přímého prodeje alkoholu ve vinařském Španělsku od 22 hodin večer do 8 ráno bez problému funguje. Spotřeba alkoholu na hlavu je 10,9 litrů, včer 13,3 litrů. Tak, napsal. No, a Veronika Sedláčková, bývalá novinářka, možná i současná novinářka, kdy v Česku potřebujeme regulaci jako sůl, a označila tenhle ten příspěvek. Já na to reagoval, nikdy doufám, a toto píšu jako abstinent, kterému by to mohlo být jedno, jsem napsal já, nikdy, protože tohle to mě přijde omezující a víme, že se to stejně bude obcházet, tak, všichni budou o to víc kupovat před tou osmou hodinou. Nedává to žádný, nedává to žádný smysl tohle to vychovávání lidí. A jak říkám, to tam píšu jako abstinent. No a teď se podívejte, Jaké reakce jsem získal? Protože většina vašich voličů lemtá každý den, tím je řečeno vše. Takže já to neříkám, protože si to myslím, ale protože si já myslím, že to chtějí slyšet naši voliči, kteří chlastají každý den. Tady dál. Maršál Malinovský. Píšete to jako populista. Čer má problém s alkoholem a jeho adorací. To, že si můžeme alkohol koupit kdekoliv, kdykoliv, prakticky i v račkářství, je prostě špatně. No, zase, takže jsem populista. Tak, jo, tak to je druhá taková nálepka. Já určitě neadoruju alkohol, mě to vadí. V zásadě mě to vždycky vyřazovalo z té společnosti, protože jsem nebyl tak uvolněný jako ty, co pili přijástou citronádou, jsem je nikdy nemohl dohnat. Ale z toho fakt nebude, z toho neplatí, že budu vychovávat ty lidi. Dokonce připomenu, že jsem hlasoval a hlasitě podporoval určitou toleranci alkoholu pro vodáky a cyklisty. Ať to jsou si. A nebo ať se zakáže ten alkohol. Ať se zakáže. Jan Mašek. A hele, další abstinenc hnutí, ano. To už byla Alenka i Karlík když se dušovali, že jsou abstinenti a přitom jsou v každé putice s pivem nebo vínem. No zase ad hominem. Já připomenu, že Alena Šilerová říkala, že ji neuvidíte se skleničkou vína v práci, měno ve sněmovně. Takhle to říkala celé. To, že oni z toho vyzobli, že ji neuvidíte se skleničkou vína, bytě z Jižní Moravy, tak to opravdu neřekla. Tak, vtipné je, a teď se dostanu k tomu samotnému tématu, že vlastně tohle to navrhla politička pirátů Michaildu, která vlastně navrhla více takových omezení po 20. hodině a v jakých obchodech by se to mělo prodávat a podobně. A zajímavé tady je, když už jsme u toho, jak jsou demokratické ty jednotlivé subjekty, jaká je konzistentnost a jaký je demokratický deficit i uvnitř pirátů. Protože oni, a teďka to říkám bez ohledu na to, že já s tou Michalidu nesouhlasím s tím svým návrhem, tak oni vlastně potírají tu názorovou pluralitu bytě v souladu s pirátským programem. Protože omezení času prodeje alkoholu měli explicitně v pirátském programu ve sněmovní volbách v roce 2021. Přesto celostátní pirátské fórum má v plánu hlasovat o odvolání Michalidu ze všech funkcí a orgánu. To je tady tohleto. Bývalý zastupitel na Praze 7 za Piráty Pavel Tower inicioval, aby celostátní fórum. Pirátů, Janu Michajledu vyzvalo, aby se minimálně do konce roku 2026 neucházela o žádná místa na kandidátních listinách ani o jiné veřejné funkce pod lavičkou České Pirátské strany. Takže vlastně člověk, byť já ní vlastně obsahově, jo, ale člověk, který hájil samotný program Pirátů, tak ho oni chtějí ty Piráti samotní vyřadit. Tolik té konzistentnosti. Pirátů, jo? to je to, jak jsem tady vám jednou říkal, puste nás na ně, se proměnilo, puste nás mezi vás, ať máme více funkcí. Tady to máte i vizuálně, zase print screen. Piráty rozhádala snaha omezit večer alkohol, hlasují, zda potrestají Michailudu. Omezení dostupnosti alkoholu mají piráti v programu, teď se k němu raději nehlásí. No a tady máte ten výcuc, Světová zdravotnická organizace na základě studií úspěšných politik v oblasti legálních návykových látek doporučuje několik základních regulatorních opatření, která Piráti podporují omezení dostupnosti, zákaz prodeje a podávání do určitého věku, omezení času a místa prodeje, omezení reklamy na alkohol. Takže to máte zase tady. Tak, já jsem původně myslel, že tak, jak jsem se k buči tomu vyjádřil, takže vlastně je to e, jakoby osobně proti mně, ty, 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 ty osobní výpady a urážky a, a nálepkování nebo proti politikům, ano, trochu mě uklidnilo, že je to v zásadě namířený proti všem, kdo má jiný názor, protože i za prodejem nebo vlastně omezením prodeje alkoholu můžete najít ruský narrativ. A to je tady. Veronika Sedláčková, kterou už jsem předtím tady citoval, tak potom vlastně ukončila to téma, za mě ukončila. Nadměrná spotřeba alkoholu je přímé dědictví po komunistickém systému a následek silného ruského vlivu. Je na čase se z něj vymanit. Takže i to, že e, se pije alkohol, e, a já říkám, já to tady fakt jako to pití alkoholu tady nehájím a debaty o tom, kdo se kdy kde opil, ožral, koho pozvracela a podobně, tak to já se takovýhle debat ani nezúčastňuju. E, tak ale, že tohle je zase následek ruského vlivu. Takže zase v tom hrají e, vliv rusové. Mimochodem, jak se zdat, jak už víme dlouhodobě, e, tak v momentě, kdy je nějaká prohybice, například v Americe ve 20. letech 20. století, tak naopak to vedlo k vyšší nelegální spotřebě alkoholu, k horším dopadům na zdraví a tak dále, a tak dále, jo? Takže to si myslím, že cesta na ní. Tak, poslední vlastně téma, když už jsme u, té, u toho Ruska, jo, a vše, za všechno může Rusko, za vším je ruský narrativ, tak závislost na Rusku prý klesá, říkají politici. No a tady se podíváme na čísla. Roste, roste a nejenom v České republice, v celé Evropě, ale například i ve Francii. Tady první, tweet Lukáš Kovanda: Kolik Česko platí Rusku za dováženou ropu? Částka za měsíce leden až duben daného roku. Tak začínáme v roce 2020 7,3 miliardy. A pak to jde rok každý následující 21 až 24 9,7 16,3 12,8 a 13 miliard. Takže v principu kromě toho výjimečného roku 2022 to jde nahoru. Tady druhý text: Ruský plyn dál proudí do Česka podíl na to má i vysoká sazba za užití německé sítě. Poslední ruského plynu v prvním poletí proudilo do Evropské unie o čtvrtinu více než před rokem. Takže ropa i ruský plyn proudí víc přes všechna ujištění. A úplně poslední poznámka, aby jsme věděli, to je takový dvojí metr, že ruský plyn více využívají třeba francouzi, velký bojovníci proti Rusku, a je zajímavé, že mainstreamová média v této souvislosti negativně, která negativně zmiňují pouze Orbána a Maďarsko, tak o Francii ani slovo. Eh, Lukáš Kovana, zřejmě slušný biznis, Francie dováží více ruského plynu než Maďarsko. A tady to, tady to máte, dovezla meziročně dvakrát více než ve stejném období Loni, tehdy -te -te, to bylo 2 miliardy kubíků, teď je dovezla 4,4 miliardy metrů krychlových Francie. Jo? Takže vidíte, to je zase jednak dvojí metr a jednak takové velké pokrytectví. A my jdeme na ochranu spotřebitele. Tentokrát mám pro vás aktualitu a ta se týká toho, že soud potvrdil pokutu 1,3 milionu korun pro portál S dražby. Takže je vidět, že někdy opravdu ti spotřebitelé se mohou bránit a že ty, kteří útočí na naše peněženky, na peněženky spotřebitelů, tak, že už jsou pod, nějakou, pod nějakým větším drobnohledem. O co jde? Společnost Pratenorm dříve jako centrum aukcí už musí uhradit tu pokutu. Ona se sice bránila té pokutě, ale nejvyšší správní soud zamítl kasační stížnost. O co jde? Jde o portál e-zdražby, který lákal spotřebitele na veřejně dostupné informace o draže, dražených nemovitostech, že to bude všechno na jednom místě. Tyto informace ale podmínil registrací. Nicméně, když jste se zaregistrovali, tak ta byla najednou spoplatněná až 6 tisíci korunama. A dopředu to ti spotřebitelé nevěděli, takže jenom by se dostali k nějakým informacím, museli zaplatit takovýchto různých aukčních webů, a lákadel, kde by se jako zaregistrujete nejprve a někde v malým písmem je napsané, že nakonec i tohle, co je spoplatněné, tak těch je spousta, jsem rád, že se teďka potom víc jde, že se to víc sleduje a já vás o těchto různých aktivitách budu i nadále informovat. A my v této rychlosti budeme pokračovat a jdeme rovnou na politickou hyperkorektnost. A opět se nám to krásně sešlo. Politická hyperkorektnost a olympijské hry. Vidíte, je to nekonečný, nekonečný soubor těchto příhod. V tomto případě jde o údajný rasismus v soukromé WhatsAppové komunikaci, který stál autorku toho údajného rasismu pokračování na olympijských hrách. O co jde? Britský olympijský výbor stáhl ze soupisku hráčku sedmičkového rugby Eby Wilsonovou Hardyovou. Oficiálním důvodem byly zdravotní potíže, nicméně údajně je vyšetřována kvůli rasismu. Myslím, že budu mít... Ona napsala v té WhatsAppové skupině někde. Myslím, že budu mít větší šanci proti Blacks. Píše pod fotografií na níž je vlastně vytvoří do výrazu, jaký předvádí novozélandští novo rugbysté při předzápasovém rituálu haka. Tým je přezdíván All Blacks, to všichni vědí, takže výraz Blacks ve zprávě může mířit právě k tomuto tradičnímu soupeři. Jenže také se dá to slovíčko chápat jednoduše Blacks jako černoši. A rázem je z toho problém. Tady vidíte tu fotku, tady je článek z iDnes a fotka, vyplazený jazyk, ona je takhle namalovaná na černo. Titulek myslela Černochy nebo tým All Blacks, britskou rugbystu viní z rasismu. Tak za prvé, kromě toho, že evidentně, když hraje rugby a mluví o Blacks, All Blacks, tak že je spíš to směřuje k tomu, že myslela ty rugbysty a ne Blacks jako Černochy. A jedna a dvě byla to v nějaké soukromé Whatsappové komunikaci, jako jak daleko my až půjdeme. Jo? Ne, neuvěřitelný. Druhá věc je také neuvěřitelná. Je to olympiáda a politicky korektní jazyk. Helena Malotová píše, nebyla to jenom ona, povšimla si, o, ono to na té olympiádě není jen o chromozomech, to byla ta debata o, o té boxerce. Je to i o politické korektnosti. A tak německá sportovní komentátorka při televizním přenosu závodů v kanoistice již nepoužívala výraz eskimácký obrat, nýbrž islandský obrat. Divákům vysvětlila, že výraz eskimák není v souladu s dobou, je v něm prý cítit jakýsi despekt. Mezinárodní kanoistická federace doporučuje na naléhání Spojených států výraz obrat o 360 stupňů. Výraz eskimák sice není vysloveně problematický, ale přece jenom na listině politicky nekorektní výrazu uveden je. Byť na posledním místě. Takže eskimácký obrát už se říkat nebude, protože to není politicky korektní. Jo, vidíte to. Neskutečné, neskutečné, kam až dojdeme. Jo, takže to opravdu není jenom o LGBT nebo trans nebo chromozomech XXXY a debatě o tom, kdo jaké pohlaví, v jakých kategoriích má startovat, ale je to i o tom let Tak a my jdeme na dvojí metr. A abych to zase krásně propojil a měl tu nějakou vnitřní logiku, tak dvojí metr budu věnovat tomu Nord Streamu. A já tady vlastně ten dvojí metr mám popsán úplně bez vytáček. Naprosto transparentně, otevřeně. Jay Ten Mink, známý to profil na Twitteru, to vlastně napsal a přiznal se k tomu. S Nord Streamem je to úplně jednoduché. Pokud ho odpálili Rusáci, je to špatně a mají být potrestáni. Pokud ho odpálili Ukrajinci, je to dobře, udělali správnou věc a zaslouží pochvalu. A máte to tady černé na plyn konec. Takže pokud Rusové si odpálí svůj vlastní plynovod, ten plynovod je, pokud vím, rusko-německý, nebo německo-ruský, jak chcete, eh, tak mají být potrestáni. Pokud eh, by to odpálili Ukrajinci, tak je to naopak za medaily. Notabene, tak tady máte krásný dvojí metr, ale druhá věc je, že on to vlastně píše teďka po těch informacích, které jsem vám řekl na začátku, že se nakonec zjistilo, že, jsou, že to byli Ukrajinci. Tohle to by samozřejmě na začátku takhle nepsal, protože na začátku se šlo do toho, že to byli rusové, že si to zničili sami a že z toho obvinují falešně Ukrajince. Takže tam dokonce ani by ta druhá věta, pokud to opálili Ukrajinci, zasloužili by pochvalu, nebyla, protože to všichni zpochybňovali. Tady jsem ještě pro vás připravil odkaz na Wikipedii, kde se píše o Nord Streamu, kdy byl vybudován, jak byl vybudován, komu patří jak se to celé vyvíjelo, aby jsme měli k tomu informace. Ale za mě krásný dvojí metr a my jdeme na poslední rubriku. No a tento díl klasicky uzavřu zajímavým komentářem ze sociálních sítí a ten se bude týkat olympiády, takže se nám to zase propojí s tou politickou hyperkorektností a to se budete divit. Marek Švehla, novinář z respektu, napsal: V průhonicích, v cukrárně, to asi nebudou chtít slyšet, ale pokud bude chtít Česko v budoucnu víc medailí, bude muset kapku uvolnit svoji migrační politiku. Tak kromě toho, že to mě trochu přijde, že to je rasismus na ruby, nebo trochu hodně, tak to má v sobě několik aspektů. Za prvé, proč se Marek Švehla obrací na průhonice? Teďka vládne vláda Petra Fiali takže by se měl obracet na Petra Fialu, ne? Že, že vlastně za vlády Andreje Babiše se získávalo víc medailí, to jsem tady přece říkal minule, za vlády Petra Fialy méně medailí. Takže by se novinář měl obracet na současného premiéra, ne na minulého. Kdyby byl premiér Andrej Babiš, tak by to určitě Marek Švehla udělal a pustil by se jakoby do něj. Ale On i v tomhle tom se pouští do opozičního politika, ne do toho, kdo má možnost ovlivnit, kolik peněz jde do sportu, jakým způsobem se ten sport bude strategicky dál vyvíjet, jak se bude podporovat práce s, s mladými lidmi, s dětmi, rekreační sport a podobně. Ne, on radši jakoby napadne opozičního. Politika. Ale co mě tam ještě více zaujalo je, že, ten, že on vlastně úplně ignoruje to, o čem to je. Je to o investicích do sportu, ať už rekreačního, amatérského nebo profesionálního, reprezentačního. Tam ty peníze, které dneska investujete, tak se vám zobrazí někdy za 8, za 10 let. To prostě není tak, že teďka budete investovat peníze a na příští olympiádě budeme mít více medailí. Ani, ani vomilem. To prostě má obrovskou setrvačnost. A ty peníze do sportu, to je typicky krásná investice. Protože když děti se budou věnovat sportu, byť třeba rekreačně, tak mají méně času na, na hlouposti, na vytváření různých párt, drogy a podobně. Minimalizujete ty negativní externality, které sebou nesou obrovské společenské náklady, i finanční náklady, ale zároveň i zdravotní náklady. Takže ta investice do sportu se vám vrátí. A místo, aby Marek Švehla se do toho pustil takhle, je to samozřejmě trochu složitější, ne, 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 nekloužete po povrchu, tak vlastně ne. Je. Rezignujeme na investování peněz do sportu, vybudování nových sportovišť. Jaký tady vznikl stadion po roce 89? Možná Slávě v Edenu, ale my jsme jedna z mála zemí, a jediná s tímhle počtem obyvatel, která nemá fotbalový stadion na 20 000, pro 20 tisíc fanoušků a více. Takže v tomhle to máme co dohánět. Ale Marek Švehla ne, on radši by uvolnil migrační politiku. Takže tím dává najevo, jaký dlouhodobý investování a dlouhodobá vize. Ne, prostě pojďme se natáhnout pak pár, migrantů, ideálně tedy ti tím asi naznačuje z Afriky, kteří jakoby skáčou výš, běhají rychleji, jsou silnější. No, takže tolik zajímavý komentář a jeho rozbor. Než se rozloučím, vzhledem k tomu, že ten dnešní díl jsem já upozorňoval skoro celý na dezinformace a jejich proměnu v pravdu a opačně na Nord Stream. Nabízel jsem jiné úhly pohledu na, na olympiádu. Tak možná obdržím tady tuhle pokutu, kterou jsem zaznamenal, že běhá po sociálních sítích. Je to pokuta jeden foltín, jedno F, za antisystémové smyšlení. Tak já si ji sám uděluju, radši dobrovolně, než by mi ji udělal někdo jiný. Tím se s vámi pro tentokrát loučím. Připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černo-bílé a příští týden opět na viděnou a naslyšenou.